Máš iPad? Mám. Ano. Ještě jeden iPad potřebuješ k tomu. Půjč mu to. Ne. Tak si vem knížky a půjč mu to. No. Tak ukaž, jak píšeš. Co tady máš? Wow. Tam taky. Jak to nefunguje? Oh. To je popis. Nejde. Ty sníš celý biskyt a najednou to je blé, jo. Čemu? Paku. Mám. No? Ne, tady máš.